mít nástroj. Protože to je Karel na cumu, Karice Josef Hroš, Hroš Karel na cumu. Mám se krv, Večka, jako Vítek, levý prout. Propásnul jsem Křenovice, bohužel. Pravý prout, Jan Kýlo, rozdělovat, Roman Sládek. 22. místo. Časem 22.39. Průběžně jsou v letošním roce na 17. místě v České klasické lize se ziskem 13 bodů. Savice Tomas, Koš Kráňa, Bčka Dejs, levý proud Komi, pravý proud Mates a na rozdělovači je Měťa. Supitár na koši Adam Singvo, Bčka František Špatný, levý proud Aleš First, pravý proud Václav Kostolis a na rozdělovací Pavel Krejčí. Kurma, Savice, Lukáš Hála, Koš
Jiří Bauer, Béčka, Honza Stůrová, Jiří Pro, Dominik. Toto pokorní strana pro David Smejkal, rozdělovat Protišek Vica. V loňském roce Protišek dosáhl čas 17.34. U toho spadl koš. Takže tohle bylo velice rychlý. Myslím, že tam byla závada na koši. Písek na stroji Tomáš, Savice Jarda, na koši Kubánec, Bčka Dáda, levý proud Vašek, pravý proud Vašek a rozdělovač Luk. V loňském roce Zdehoši obsadili 16. místo časem 18.96. Bartoš, Savice, Marek Bartoš na koši, Petr Vozandy, Bčka, Zdeněk Brabec, pravý prut, Pepa Vondrášek, pravý prut, Michal Jílek a rozdělovač Jarda Petrlík. Kluci z Kolu B, okres Český Krumlov, v sestavě Milda Price na stroji, Savice Josef Galásek starší, na koši Pavel Petrovič, Bčka Tomáš Pašok, levý proud Pavel Kováč, pravý proud Dominik Petrovič, rozdělováč Josef Galásek mladší. V loňském roce z Béhoši obsadili třetí místo časem 17.06 a v průběžném pořadí v letošním ročníku Jihočeské hasičské ligy jsou na čtvrtém místě se ziskem 66 bodů.
ostatní a výsledný čas je 17.98. Na novém proudu bylo 17.50. Takže tento pokus je neplatný. A na základě dělají přípravu kluci Žernovic v sestavě Václav Sandiler, Savice, Šandor Lukáč, Lukáš Proudaři oba dva to skurvili. Václav a zase to chtěli hodit na Pepíka na značené. Teď kdy ležel na kůželu, času 18.46, následuje platný pokus a průběžné pořadí jsou na 7. místě. Thank you.
místě se ziskem pozitivně na bodu. Jinak budou startovat se stavě Češný stroj. Na 22. místě s časem 27.39 a v letošním ročníku České ligy jsou průběžně na 17. místě s hlediskem 13 bodů. Jinak to studentné Třebíc bude startovat v sestavě Jan Goldfinger, Stroj, Martin Zíka, Savice, Koš, Tady Partizal, Péčka, Vák, Marek Jinčík, levý prout, Michal Goldfinger, pravý prout a na rozdělovači je Petr Michalčák. Výsledný čas je 17.54. Družstvo Hosína startuje ve složení Honza Vraštíčka, Stroj, Proška Vladimír, Savice, Standa Hrubeš, Koš, Pavel Bendík, Béčka, levý proud, Matouš Michal, pravý proud, Čertý Miloš a Aleško Hopík na rozdělovači. Tak bohužel se jedná o neplatný pokus, nebyl zamontován koš. Tak, a už se budou připravovat chlapy z Lovinic. Před nás nestartovali. Telefon mi zvoní. Nejde časomíra. Thank you.
Předavící se zajištěli na 17. místě v čase 19.54. Nyní jsou Jihočeské hasičské divize na 5. místě průběžné se ziskem 65 bodů. Běžel jsem, vole, volší, mně to je jedno, v čem běžím. Hlavně, že běžím. Hlavně, že se to odběhne. Na dvakrát. To nechci nic
bude prší. Jsou na průběžném 25. místem se ziskem 3 bodů. Družstvo důvěřného bude soutěžit v sestavě Tomáš Koranda, Kory, Koš, na stroji Pavel Novotný, Šivan Radze, Savice, František Janda, Klaudí, Bčka, Václav Fouzar, Petonik, rozdělovač Jindřich Jiřík, Komacu, pravý levý proud, Petr Valovič, Cítka, a pravý proud Martin Ondroušek Ondřej. S časem 17.10, čtvrté místo a současně jsou 37 body na průběžném 8. místě.
Děkuju! Super! Ale, jsme žádný útul vás tam ani. Ano, ano. Ivana Dulovcová na stroji, Savice Míša Prejzová, koš Tereza Jakešová, Bčka Zvina Pecková, levý prout Tereza Kmochová, pravý prout Pavlína Jungwirtová, rozdělovač Lenka Jungwirtová. V loňském roce děvčata zde startovali, obsadili páté místo časem 18.75 a v letošním ročníku jihočeské hasičské ligy jsou zatím na šestém místě s 23 bodama. Do mamky na stroji Lenka, Savice Petra, koš Monička, Bčka Daniela, levý proud Kamilka, pravý proud Klárka a rozdělovač Erika. V loňském roce děvčata Hrušov A vystartovali, obsadili třetí místo časem 17.87 a v letošním roce v průběžném pořadí jihočeské hasičské ligy jsou na šestém místě se ziskem 23 bodů. Jíťa, Savice Peťa, koš Zuza, Bčka Adela, levý prout Míša, pravý prout Jula, rozdělovač Léňa. V loňském roce děvčata tedy startovali. S malým problémem na pravém proudu, je to čas 24.95. Ještě počce Lucka, Bčka Sárinka, rozdělovač Kristýnka, levý proud Silvinka a pravý proud Kačenka. Podíváme se na Rokoňský, kde děvčata startovali skočili na 12. místě. Pokus je platný. Je na stroji Heduš, Savice Janička, Koštánička, Bčka Anička, levý proud Dítě,
pravý prout Iva a rozdělovač Palduška. V loňském roce děvčata zde startovala a obsadila. Je tady hlášení ohledně modré Thank you.
Děvčata z Třinovic v loňském roce se umístili na 7. místě v čase 20,09. V letošním roce nejsou průběžné hodnice mírování. Kopáčková Lucka, Koš Ožberová na pravý proud a narazdělačně Štohanzová Tereska. V loňském roce děvčata z Hořína obsadila 6. místo s časem 19.56. Děvčata z Hořína dosáhly času 25.71. Dosáhli času 19.46. Tak, a já si myslím, že se asi už taky starší žáci. Starší žáci k Černovice. Se
17:32. Thank you.